jsem v armádě, tady pro tebe radím. Teďka to mám všechno na to. Teďka všechno budu platit tak dále. Teďka se tady někdo ostatní, aby ti kotní zvedali dvakrát těkla za obců. Čili vám to normálně, aby ty chodili a prosili se, kdyby tuhle republiku postavili. Když se podívám na ODS, která de facto rozprodala tu republiku, která vám přijde v pořádku, a vy tady úplně na to jsou strachovací, ale to tu svoji práci děláte dobře. Když 14 dnů tomu ten váš premiér tady vydbaval, že se nebude nic stropovat, tak je to jenom stropuje. Kdo ti ten strop je dražší? No tak zase, protože máme nejdražší strop. Jo, všichni premiér. Tak škoda, že nemáme českého premiéra. A českou vládu. Je to máme českou vládu a naši vláda dělá nejlepší, co byla. A vy nechcete slyšet. Dej pohledu, že Thank you.
momentu, když byla plavovinia energie. To znamená, že to bylo v době Anastasia. Ano, těsně po volbách. A vlastně ještě byly vlády krásné strany. Takže to bylo věcí, jak bych začínala všechno. Takže to bylo jasný. Jste úplně spakovatelné.
za hodinu, takže ještě hodinku se musíte na něj počkat. To je všechno zatím, ale to je přímo zápomnět.
Thank you.
farbuje. Ještě jsme dokonce zařídili to, že budete mít čím topit, bude plyn a tak dále. Tu masku jedeme. No nedělejte, to jsme taky zvládli, tu obrovskou vlnu covidu, bez lockdownu, líp než Babiš, takže zajistili jsme energie, no ti před náma zabíjeli, protože dělali nesmyslný lockdowny a blbosti, my jsme to zvládli. A díky tomu teď se mnou můžete mluvit a nemusíte mít masku. Se vám to všechno zvládla, ne? A ceny energie máte zastropovaný, plyn jsme zajistili, energetická bezpečnost dneska vůbec nebyla. Tak to zvládneme, jo? Zvládneme, to zimu. No ale bude za smrti. A ta agenda se ještě nenaplnila, to bude pokračovat dále. A vy vůbec nepotřebujete mé odpovědi, vy si odpovídáte sama. Což je obdivuhodný, to jako politice by se vám to hodilo. To se všechno říct, nemusíte za to. Počkej, jak tu něco to víš, já je vůbec. Ale jde, to je, já vyskupuju. Ale je to demokracie. Jasně, ta už tady dávno není. Ale já myslím, že je. Dávno není, už se zavírá, zatýká za pravdu. Ale kdo za to? Počkejte, paní, vy tady stojíte, říkáte, co vás napadne. Já vás dokonce poslouchám, bavím se s váma. Neříkáte to podle sebe, pane Fiala. Já to musím říkat podle sebe. Víte proč? Já říkám věci, kterým věřím. A které jsou pravda. Jo, takže... A každý má možnost se rozhodnout, jak chce a volit koho chce. Řeknete mi k tomu něco, agenda si chce? No, to je na nás. Mě to baví, ale jak už jsem vyslyšel. To nemáš, to je dobré. Yeah.
Vidíte, jak vzorně ministr financí stojí ve frontě. Právě tam je frontáž. Já na pár rohlíků nejdu. Odstál, ne? To si to odstál, ten kus. Já nevím. Já nebudu dneska zlý. Jo. Ten paní, když už přijel tady do Kateřinek, tak jo. Já si koupil plová fungu. Vzdálený bratranec. Zimka zeptat, jestli je Babiše porazit a vyhrát a všichni ho vládu a máme. Tak
takže teď zase věřte, že to bude špatně. Já jsem tomu věřila a doufám. Jestli dělal s váma chodce? Jo, to se vůbec nebojte. No, tak. Dobrý, to se nebojte. Tak jak dopadlo, to se dobře dopadne. Ještě rukečku.
Budeme v Šumperku, co 3 týdny každý víkend. Bude paráda. Se na to těšíme. Vysoký jenom je vyšší. Pane premiére, pojďte si. Jasně, jasně. Já jsem nejmenší, já jdu dopředu. Já mám dotaz,
Proč české vlastence nazýváte ruskými šváby? Já žádné české vlastence ruskými šváby nenazývám, hlavně ale... Hlavně pan Rakušan. A slovo šváb jsem vůbec nepoužil, ale ruská pátá kolona, tu tady máme, ano. To jsou lidé, kteří prostě šíří dezinformace, tak klamou český národ a nehájí české zájmy. A proti těm já se vždycky postavím a těm budu vzdorovat. Ano, tak to je. Jasně, že jo? Samozřejmě. Proč pan Rakušan, poslouchejte, já nemluvím o žádném já, to si pletete s panem Babišem, já mluvím. Myslíte, že je vlastenecké? Musí mluvit jenom jeden, jinak se... No a ten pán, a tak si dejte, řekněte si, kdo bude mluvit, a já budu odpovídat, ale musím... Já jsem vás neslyšel, že já jsem se bavil s pánem, který přišel první. A teď se klidně bavme, on nám dá přednost. Všichni, a co ten náš vid, ta spodina? Jaká spodina? Podle něj jsme spodina. Podle koho jsem spodina? Podle všechny. Pane Fiala. Ale to není vůbec pravda. Tak počkejte, položte otázku, já vám odpovím. Já vám odpovím. Co jsem vám říkal? No. Proč podle toho slyším v televizi? My naše vláda. Vy nejste vaše vláda, vy jste naše vláda. My jsme, ano. Vy říkáte, my naše vláda. Tak jako... A my jsme vy nebo za. Ale ne, no to je vláda občanů. Počkejte, paní, já vám to vysvětlím. Je to... Ale moment, nechte paní mluvit, ale paní mě položí otázku, a jí rád odpoví. Já mluvím, to je vláda České republiky, která je tu pro všechny občany a pro ně děláme to, co je potřeba. Takže jsme vám zajistili, aby v zimě jste měli čím topit, to je, aby tu bylo dost plynu. Zastropované ceny 6 korun plus distribuce plus poplatky 10-11 korun. To se vám zdá ideální? Nejdražší ceny v Evropě. No tak pozor. Nejdražší ceny v Evropě. Neříkáte vůbec pravdu. Maďarsko, Bulharsko. Podívejte se na ceny v okolí. To zastropování je naprosto dostatečné. Bude vám, určitě vám pomůže. A pomůže všem občanům České republiky. A je na 18 stupňů. Když mám malé děcka. Proč byste to byl na 18 stupňů? Asi by to bylo dobré, že jste se otužoval. Tak co tam dáváte v médiích? Nikdo neříkal. Vy čtete nějaký dezinformační věci. Ale seznam je dezinformace. Seznam je dezinformace. Nechte mi to dopovědět. Ano. Vy jste si někde přečetl, že já jsem řekl, že máte topit na 18 stupňů? Někde jste si to přečetl? Ne. A kdo? Vláda. A co řekla vláda? Že sníží ne, na 18 stupňů. Nic takového nezaznělo. Nemluvím o paní Pekarové, která se tady pohybuje. Doma si topte, na kolik chcete, ale my budeme... Abychom si připletli dva svetry, možná i ty. Počkejte, vy se rád posloucháte, to já vám neberu. Ale já se něco, nerád poslouchám. Protože mě nenecháte říct ani jednu věc. Dobrý. Takže ano. Nikdo vám nepředepisuje, na kolik máte doma topy, nikdo to nebude kontrolovat. Za to jsme vám zastropovali ceny. A ve vašem zájmu je, abyste si nejdražší rozhodl... ceny v Evropě. A mně se tu větu nepodařilo říct. A to jedno, Petrovi Fialovi skáčete do řeči. A dva lidi by se spolu měli bavit tak, že se navzájem posloucháme. Já vás poslouchám. Takže můžete topit doma. Chcete ve vašem zájmu, abyste topili rozumně. Cenu máte zastropovanou, takže nebudete platit žádné násobky toho, co jste platil. A navíc, a to nebylo jisté, já vám mohu garantovat, že budete mít čím topit, že jsme zajistili plyn a zlepšili energetickou bezpečnost České republiky, což předcházející vláda nedělala. No tak plyn, ale budete mít zastropovaný na 3 korunovat. Plyn nevadí, letos vám vadí, protože... A počkejte, teď vám já položím otázku. No? Proč nám vadí? Proč? Mě nevadí ruský plyn. Proč nám vadí ruský plyn? Mě nevadí ruský plyn. No tak mě vadí. Mě nikdy nevadí. No ne, a vy jste řekl, že nám vadí ruský plyn. Tak se vás ptám, proč nám vadí?
Proč vám vadí? No tak protože sem žádný ruský plyn neteče chvílemi, nebo sem teče 30% toho, co Putin slíbil, a nebo je extrémně drahý. A to všechno dohromady vytváří energetickou nebezpečnost, že Česká republika patří k málo států, takových není moc, která díky předcházející vládě má 97% závislost na ruském plynu. A to jsme změnili. Koupili jsme plyn do LNG terminálu, kapacitu LNG terminálu v Nizozemsku, naplnili jsme zásobníky a díky tomu tady můžu před váma stát, podívat se vám do očí a říct, budete mi čím topit, bude plyn. A to ještě na jaře by nikdo nemohl udělat, protože jsme zdědili energeticky nezabezpečenou Českou republiku. A teď vám můžu ještě říct, 3 koruny je zastropování za kilowatt hodinu. No tak 3 koruny, ne, 6 korun elektřina, 3 koruny plyn. Aby se vyrovnalo to, a kolik bylo předtím, že někdo, no ne, vy byste platil, příští rok byste mohl platit násobky toho, a ne 3 koruny plus distribuční. Kolik byl loni zastropovaný? Počkejte, ale s loňskem to nemůžeme srovnávat. Akorát můžeme s loňskem srovnávat to, že nebudete platit násobky, což by hrozilo, že to nezastropovalo. Dobrý, děkuji za informaci. Tak, díky. Děkuji. Nakonec s váma byla docela i debata. Jo, to je dobrý. Tu debatu ještě v budoucnu budete mít a těžko to budete vysvětlovat. Ale já to budu vysvětlovat dobře. Děkuji. Ale teda to budu vysvětlovat. Ne, já se rád bavím. Tak to jako... Ale pivo v Opavě je super, ne? Je dobrý. Ne, jasné, tak to má být. Jste úžasný. Hlavně ale je sranda. Ale jako někteří třeba i trochu příčí a mluví, prostě tam já se snažím klidnit, ale ten pán jako nakonec diskutoval něco. Jako se to vysvětlí. Takže to není špatné. A tam mají českou vlajku, to je taky pěkný. No, my jsme taky Češi, ale jsou to... To my jsme všichni Češi, si myslím. No já nevím vlastně. Jsme i Moravské. Ne, my jsme Slezané hlavně. Tady jo. Nebudu se tam na NFU, u svatého Mikuláše. Mám tak rozdělené, že tam pracuji od rána do večera, když mohu, tak jedu domů. Ale to se teď nedostane. Ještě se vrátíte šestou do našeho svatého Vojtěcha. Děkuji za pozvání. Neděli platnosti. Sobota je z neděli platnosti. Ano. Tak to je. Ano. Počítal ten začal další den. To jo, no. Oni si začal sbírat pocitě za provodce. Můžeme. Ano. Tak já bez toho přijímám. Ale si jde se český, který premiér by měl být, on je český. Tady. Jo, pardon. Děkuju. Moje maminka vám moc fandí, má 91 let. Tak mi pozdravujte, protože to má stejně jako moje maminka. To je hezké. Ročník 31? Ano, 9. března. Tak moje maminka je teda o pár měsíců mladší, ale stejný ročník. Tak jo, tak moc pozdravujte maminku. Díky. Já mám všechny dvě a to vám nevadí. Jo, tak já to je. Máme vypadat jako víc zářů. Děkujeme. Ale opak nebudeme vidět. Děkuji. Děkuji.
Thank you.
Tenhle rozhovor je pro středoškolský časopis, tak máte nějakou zábavu nebo pro školy? Já na ty zábavné historiky moc nejsem. Střední školu jsem chodil první na gymnáziu, začali kapitána Hroše. Je to už hrozně dávno, ale měl jsem skvělou třídu a jsem skvělé spolužáky, se kterými se některými dodnes stýkáme a to ukazuje, jaká jsme byli dobrá třída. Byl jste ve škole spíše pozorný student nebo rebel? Jak kde? Na základní škole si myslím, že jsem patřil takovým těm lepším, možná nejlepším žákům ve třídě, ale na střední škole tam jsem měl velké problémy s některými předměty. Mně to dneska nikdo nevěří, poté co jsem byl rektor a ministr školství a profesor na univerzitě, ale opravdu ze střední školu jsem hodně bojoval. A potom na vysoké taky nebylo úplně jednoduché, ale čím jsem chodil do vyšších ročníků a čím jsem víc mohl dělat věci, které mě bavily, tak tím mě to šlo. U mě to bylo tak, že jsem měl prostě z některých předmětů jedničku a opravdu mě to šlo skvěle a z těch, co mě nebavili, nebo kde jsem měl pocit, že to není ono, tak tam jsem klidně měl i čtvrtku. Vzpomínáte se na nějakou vaši oblíbenou knížku ze studentských let? Je, tak já jsem měl spoustu oblíbených knih. Já jsem jako byl už jako student vášnivý čtenář, tak jsem nakonec šel studovat český jazyk a literaturu a historii. Ale když jsem třeba byl jako kluk, tak jsem jako četl na základní škole skvěl jako první knížky sám od sebe, ne, že třeba na budu rodiče, tak jsem hodně měl rád třeba knížky Karla Moore. A odmaturoval jste na samé jednoduchy, nebo... No to je... ani náhodou. Já jsem odmaturoval tak, že jsem z něčeho měl jedničky a to byl český jazyk a dějepis. Já myslím, že jsem měl dvojku z ruštiny, to tehdy bylo povinné. A zřejmě jsem měl trojku z matematiky. Takže žádné samé jedničky a to já jsem považoval tehdy za úspěch. A protože jsem se hlásil na filozofickou fakultu a čeština, dějepis, tak taková tu skladba známek byla spíš doporučení pro ty, co mě na té filozofické fakultě přijímali, ten určitě trojka z matematiky nevadil. Takže o samých jedničkách nemůže být ani řeč. Jak vzpomínáte na výuku za komunismu? Bylo to v něčem lepší nebo horší za sedm porovnání s dnešním dobou? Bylo to mnohem horší, násobně horší, absolutně špatně. To, že tady byli někteří učitelé, kteří se snažili a já jsem měl na takové učitele štěstí a vytvářeli třeba i dobré prostředí a učili nás skvěle, tak to byla vlastně výjimka v tom systému. Oni spíš museli jít proti tomu, co se po nás chtělo. A prostě byla tam spousta zbytečnosti, spousta ideologie. Všechno bylo povinné, člověk si nemohl nic vybírat. Byli jsme odříznutí od světa, neměli jsme kontakt s živými jazyky. Prostě já si myslím, že ten rozdíl proti tomu, co bylo za komunistu a teď je obrovský. A já jsem jenom rád, že jsem měl možnost se více než 30 let podílet na rozvoji vzdělávání ve svobodné společnosti a dělal jsem to hrozně rád a pokládám to za jednu z nejdůležitějších věcí a jeden z největších výkonů naší společnosti, že jsme prostě tady, že tady prostě nabízíme kvalitní vzdělání, které je srovnatelné se světem, je otevřené světu a opravdu lidi dobře připravuje na život. Samozřejmě vím, co je potřeba ještě na školách změnit, nejsme ze vším úplně spokojeni, ale ten rozdíl je obrovský a nesrovnatelný.
Pojďme se posunout roku v čase. V 90. letech jste pracoval pro, jako redaktor pro Lidovou demokraci, jelikož naše škola má samotný obor žurnalistika a mediální komunikace. Otázka bude, jestli vám pracoval v tomto deníku, nebo jak k tomu alternativa času a čemu jste se věnoval? Já jsem pracoval v Lidové demokraci velmi krátce, to proto, že jsem nemohl díky tomu, jak jsem se angažoval nezávislý aktivit a před rokem 89 pracovat v Brně. A v chvíli, kdy začala listopadová revoluce, otevřely se nové možnosti, tak první, co jsem udělal, když jsem šel zpátky do Brna a začal jsem pracovat v demokraci. Pracoval jsem tam několik měsíců, těsně po revoluční době a pak už jsem byl osloven, abych zakládal politologii na filozofické fakultě a podělal jsem si jiné věci. To byla tehdy taková práce žurnalistická, kterou si dnes už jako ti, co pracují v novinách, čerstvě možná ani nedovedou představit. Jednak jsme psali na stroji, takže jsme museli vlastně velmi rychle to, co jsme někde, ty informace, které jsme někde získali, tak jsme museli prostě rychle přepsat a hned dobře. Věcí byla celá řada, já to vzpomínám, a těší mě, že se univerzita dá rozvíjí a že moji nástupci takovéto práci navázali a velmi úspěšně mu a vtazka na závěr, kdybyste vzkázal našim studentům v každém škole. I když vás něco nebaví a možná třeba některým z vás může připadat ta škola, a že s ním máte problémy, tak vás to nikdy nemělo vést, abyste rezignovali do vzdělávání, abyste se naučili i sami sebe vzdělávat, abyste dál toužili to poznání. To je prostě krásná věc a je to hlavně pozice, co se vám vždycky bude v životě hodit. A všem studentům, kteří tento rozhovor poslouchají, nebo čtou, nebo budou číst, tak přeji, ať se jim ve škole daří a ať se dostanou na tu vysokou školu, kterou se přeji studovat. Může ještě pro tím poslouchat? A jo, jasně. Jo. A jo.
Tak jo, tak jo, děkuji. Tak jo, musím jít. Thank you.
Co? Thank you.
co? Kvůli volbě. Průměr je 21% mateřské. Takže by to bylo. Máme je. Rybářský. Chytá ryby. Nějaký malý dron, ne? To je mikrofon? Aha. Kdyby byly volby každý rok, tak jsme furt hubení, jo? Thank you.